Ahoj děti, stranu nadepsanou 6, prázdný kruh, dokončíme čtvrtým cvičením. Otvírám toto cvičení a prohlížím si zadání, tady by mohl být při čtení trochu problém. Pomohu. Napiš čísla od 0 do šestky. Beru si ořezanou tušku, ostře ořezanou tušku a srovnám svoje sezení, než se pustím do psaní. Takže nohy opřené o zem, obě dvě. Tak, rovná záda. Tuška v ruce, kterou píší a drží tři prsty a druhá ruka je pod psaním. Tak, začneme od nuly. Takže tady trošičku malá jako střížka, abych na ní mohl navázat a oval a tady napojím. Tak, trošku, no, Nula se moc nepovedla. Tak jednička. Foukne vítr k druhé pomocné lince zapíchnout. To by šlo. Dvojka. Hlavička šikmo dolů na řádku a pořádku. Čárka, dobrý. Trojka. Takže pod druhou pomocnou linkou. Hlavička zobáček bříško, dotkneme se linky. Čtyřka. Šikmo na první pomocné lince. Vodorovně a přetrhneme dolů. Pětka. Pozor, začínáme kři, tím krčkem. Krček, bříško, čebice. A šestka. Ohnutá záda a tady Oval. Wow. No, ta, ta se moc nepovedla. Tak teď mám dvě možnosti. Mám psát od 0 do 6, takže já tady můžu psát 0, 1, 2, 3. A nebo druhá možnost je, že si prohlédnu číslice, které jsem napsal a budu je chtět trošku opravit. Takže určitě se mi nepovedla 0. Tak ještě druhý pokus na 0. Tak. A je lepší. Co bych si ještě mohl opravit? Jedničku. Ta je taky lepší. Tak potom šestku, ale tady i, i tu dvojku. Tak dvojka. Jo, ta je lepší. A teďka ještě šestku. Takže máte tady dvě možnosti. Dojedete do šestky a ten zbytek buď, jestli se vám povedl, tak pokračujete 0, 1, 2 a tady by byla trojka, a nebo jestli se vám tady něco nelíbí, tak vyberte ty číslice, které byste chtěli udělat lépe a napište je lépe. Tak, přeji hodně štěstí.